vzhůru, jsem hodně dlouho vzhůru. Teď je 8, takže už jsem vzhůru hodinu. A říkala jsem si, že vám natočím nějaký video zase, abych mohla odpoledne přečíst nějaký článek a nějak moc jsem vás nezahlcovala. Takže dneska to bude příspěvek do knižního loviště, kdy vám ukážu knížky, co jsem si koupila, co jsem dostala na zrecenzování, taky jsem jednu knížku dostala, jednu knížku jsem vyhrála. Mám i nějaké knížky ve čtečce, co jsem si stáhla, takže to všechno vidíte. Já začnu nejdřív knížkama v té čtečce. A jako první je recenzní výtisk pro Sarden a to je Z hrobu, což je 7. díl a poslední Nočních lovců. Už to mám rozečtený docela dlouho, už jsem skoro v půlce. Baví mě to, je to super, strašně mě to baví. Přijde mi to jako výborný nápad a jsem strašně zvědavá na to, jak to skončí. Někde nahoře, úplně ve vešných polečkách, měl jsem mám ještě takový ty dodatkové knížky od Baronetu, co vyšly právě k Nočním lovcům, takže na ty se chce vrhnout potom, až to dočtu, abych to měla celý všecko kompletně přečtený. Tak, potom jsem dostala knížky v elektronické podobě od Trady, protože na Alze máte, že jo, takovou tu akci, že když nakoupíte do určitý částky, tak dostanete 5 elektronických knížek. On tam nakoupil, zrovna to akorát vyšlo, takže mi volal, že tam má nějakých 5 knížek do čtečky, tak jestli bych je nechtěla. Takže já jsem říkala, že jo. Takže jsem tam dojela a stáhla si je. A tou první knížkou je Divergence. To jsem ještě nečetla, všichni to docela chválejí. Tak si říkám, že to taky zkusím, aspoň mám jako příležitost si to fakt budu přečíst a nebejt závislá na tom, jestli si to půjčím z knihovny nebo nepůjčím. Jo, pak jsem si ještě v závaznosti na Divergenci, tak se načtí stáhla Rezistenci, ta je teda bez obálky, což mě trošičku mrzí, ale nemá. Jsem si stáhla ještě Rezistenci, abych to měla komplet, ještě musím někde sehnat Alianci. Potom od té Alzy jsem dostala ještě Sněhuláka od Jo Nesba. Toho já mám strašně ráda, tohohle autora. Měla jsem od něj, nebo už jsem od něj četla Lovce hlav, nebo četla, měla jsem jako recenzní výtisk na audioknižce. A ještě mám spoustu jich, který jsem ještě neposlechla, protože mám právě jako série Harryho Hola, ale mám Červenku, což je první díl, pak mi chybí druhý, pak mám třetí, čtvrtý, jo, že nemám kompletní, takže tak nějak čekám, až to budu mít celý a udělám si takovou jako esbotur trošičku. Takže tohle je Sněhulák, na který se hrozně moc těším. Budu se muset zjistit, kolikátej v pořadí je, abych ho přečetla tak, jak to. Ono ne, že by ty případy na sebe navazovaly, ale ten příběh toho detektiva se tam bude podle mě jakoby bude důležitý a nechci to moc přeskakovat. Když už je to jakoby číslovaný, tak to chci číst fakt jakoby po pořadě. Jinak má to úplně skvělou obálku. Kdo, že to není barevný, ale je to super. Tak, další knížkou je Hovězí kostky od Emila Hartla. Tohle by měly být nějaký vtipný povídky, co jsem si vyhledávala anotaci. A myslím si, že by to mohlo být docela fajn, mohlo by to být docela vtipný. Navíc je to knížka od Arga. A já mám Argo strašně ráda, tak pokládám, že mě to nesklame už jenom proto, že je to Argo. Pak tu máme ještě stoletýho staříka, na kterýho už se chystám hrozně dlouho. Jeden čas jsem ho měla půjčený z knihovny, nedostala jsem se k němu, pak jsem ho musela vrátit, což mě mrzelo. Takže teď ho mám takhle ve čtyřce, můžu si ho přečíst, kdy budu chtít, takže jsem moc ráda.
A to se fakt moc těším. A poslední knížkou je 50 odstínů hops. Tak, teď 50 odstínů šedi. No. Já jsem tohle nikdy číst nechtěla, docela mě to odpuzuje, ta komerčnost toho, jo, úplně si říkám, že to, nevím, jestli to budu fakt jakože číst, furt se rozmýšlím, jestli jo nebo ne, zase nechci číst nějaký strašný brak nebo nějakou hroznou kýčovitost. Ale zase si říkám, že to možná zkusím už jenom prostě pro tu prdel. No, uvidím. Nejsem si úplně jistá, jestli tohle budu stoprocentně číst. Každopádně bylo to v tom balíčku od Alzy, takže to tady mám. Asi si to v té čtyřce i nechám do budoucích let až desetiletí. A uvidíme, jestli se to jednou rozhodnu přečíst, nebo to smažu, nebo nevím. Uvidím, no teď v tuhle chvíli si myslím, že teď to asi nějak číst nebudu v nejbližší době. Třeba změním názor, jako jestli jste to někdo čet, tak mi třeba napište, jaký to je, jaký na to máte názor. Já si ráda počtu, ale úplně nevím, jestli jako jsem zrovna jako cílová skupina tady té literatury. Ale mám to tu. Takže tak. To by bylo z elektronických knížek všechno. Já to vypnu. Vypnu, do pouzírka s broukem. Tak. Jdem dál. Zas nějaký kamion, to je otřesný tady na té vesnici. Tak a už přijela taky to v podě. A vrhneme se na recenzní tisky, kterých nemám úplně tolik jako v červnu, ale nevadí, nevadí. Mám tu jednu audioknížku od radioservisu a to je, bylo to na váš účet od Díka Eškenazyho. Na tohle se dost těším. Podle anotace to vypadá super, ta obálka je taky docela fajn. Navíc mě se hrozně jako tady u toho líbí, že většinou jako audioknížku namluví jeden člověk, ale tady je to tak, že každou tu postavu mluví někdo jiný. Jo, navíc píšou, že je to teda záznam z rozhlasové hry, což bude asi tak něco trošičku jiného. Ale moc se na to těším, až se to pustím. Ještě jsem to ani nevybalila, je to v takové folii. A určitě to zařadím mezi ostatní své audioknížky. Takže to je tohle. Pak jsem byla domluvená s Martinusem, že mi pošlou jednu konkrétní knížku, kterou vám za chviličku ukážu. Ale oni to tam nějak spletli a místo toho, co jsem chtěla, mi poslali Zlou ženu od hosta, co už vůbec nevadí, protože já jsem si tuhle knížku bez tak chtěla přečíst. Tak to je třeba strašně krásné. Takže já jsem si to stejně chtěla přečíst, takže aspoň že tak. Je to krásně udělané, vevnitř jsou úplně skvělý ilustrace, takový pochmurný. Ještě mám tady nějakou, třeba tady ta paní. Anotace vypadá výborně, ta obálka je úžasná. Já mám host strašně ráda. Takže na tohle se hodně moc těším. A jsem zvědavá, jaký to bude. A myslím si, že by mě tohle mohlo fakt jakože bavit. Ale uvidíme. Myslím si, že by to mohlo být jakože dobrý čtení. Zase to bude něco asi z trošku jiného soudku, než co jsem doteď četla. Teď mi dochází, že vlastně ty ilustrace, oni jsou tady, oni to na některých těch obrázkách není vidět, ale tady zrovna jo. To tam i z římský číslice, tak to budou asi jakože vyloženě kapitoly. Protože jo, určitě, to budou kapitoly, tady je to taky. Je, tak to je prča. To je super. Takže to je výborný, ale to jsem hrozně. Na to jsem přišla teď, strašně mě to baví. Takže do Zlý ženy se asi brzo pustím, protože ta anotace vypadá fakt super, protože tady navíc ještě píšou, je v tom náznak Poa, Abrama Stokera, ale také Sherlocka Holmesa a Raymonda Chandlera. Jo,
Takže tohle by mohlo být dobrý, očekávám od toho takovou pochmurnou atmosféru a tak. Takže jsem zvědavá, jasně, no, myslím si, že mě to nesklame jako žádná knižka od hostu. Podle případu pěkně z ulice. Konec. Tady. A podle případu upírky z ulice Brand. Tak to bude super. Takže tak. Takže to je první recenzní můj výtisk za červenec. I když chybně zaslaný, ale v podstatě jsem hrozně ráda, že ho mám. Já bych si o ní asi do hostu stejně jako za čas psala. Takže tak ho mám akorát krásně. Takže vlastně děkuji Martinusovi za chybnou zásilku, protože tohle jsem stejně chtěla číst. Takže díky. Pak teda paní z Martinusu psala, že se omlouvá, že mi poslala jednou knížku, pak že mi posílala tu, co jsem chtěla, ale že napsala špatně adresu, takže se jí to vrátilo. Ale i přes ty všechny komplikace ke mně ta knížka doputovala a je to muži na použití. Uzomká knížečka, já už jsem ji prolistovala, je to strašně jakoby vtipně napsaný. A tuhle knížku jsem si brala hlavně proto, že jako na léto jsem nechtěla číst moc velké množství složitějších knížek. A tohle mi podle anotace ukázky přišlo docela vtipný. A třeba si z toho vezmu i nějaký jako ponaučení do života. A je tu, já vám ukážu obsah a je tu vlastně úplně všechno. Tak tam je takhle. Jo. Je to pěkně udělaný. Myslím si, že to bude docela obsněná. Má to i krásnou obálku, takže já se fakt těším. Takže to je tohle. Pak tu mám recenzní výtisk od Akademie. A to je božská komedie od Danteho. Teď se dostáváme od té lehké literatury právě k složitý. Je to solidní bychlé. Je to teda veršovaný a je to žilo peklo očištěn a ráj. Já se na to hrozně těším, protože jsme ukázky četli ve škole, hodně jsme se o tom učili. Já jsem si to chtěla přečíst jakože celý. Pořád jsem se nějak nemohla dokopat k tomu, abych vyloženě šla a počila si to. Takže teď jsem využila právě toho, že mám s akademií spolupráci a už jsem ji napsala, takže jim moc děkuju. Má to krásnou takovou dost těšivou obálku a moc se těším, až se do toho pustím. A poslední recenzní výtisk je od nakladatelství Galatea a je to knížka se sněhem ve vlasech, na kterou se hrozně moc těším. Má to úplně boží tu obálku. Ta je fakt úžasná. Anotace je taky dobrá a vlastně tady vzadu jsou jenom jako by šlápoty do sněhu, což se mi hrozně líbí. Je to hrozně krásný jakoby efekt. A moc se na to těším. Anotace vypadá super a myslím si, že potom, jak se mi od Galateli nelíbila Hry tajně, tak tohle bude taky příjemný zpestření a taková příjemná změna proti Hry tajně. Na tohle se hrozně těším. To by bylo z recenzních výtisků všecko. Říkala jsem, že jich moc není. Vlastně je tam ještě ten sedmý díl Nočních lovců, což je taky recenze, to jsem říkala, ale nepsala jsem teď v tuhle chvíli ani do fragmentu třeba si o knížky nebo tak, protože ještě mám jakoby nějaký recenzáky, který musím si splnit, takže jsem jich nechtěla jakoby mít moc, abych to stíhala, takže jo, kromě recenzáků jsou ještě spoustu jiných knížek, takže jsem jich na ten červenec moc nechtěla, myslím si, že všechno to bude zase o něco bohatší. A zase vám to ukážu. A teď se mrknem na knížky, co jsem si koupila. Těch je podstatně víc. Mám to rozdělený do určitých kategorií, kde jsem to kupovala. Takže si to dám takhle, takhle na stranu, ještě tohle. Tak, a nejdřív jsem byla nakupovat. Tak jsem si stěhla, kde mě
levný knihář, odkud jsem si odnesla takovouhle slušnou hromádku knížek. A tou první je knížka Závist, která má úplně boží obálku, anotace je taky moc fajn. Já jsem tuhle knížku viděla u Roda ještě s druhým dílem, který teď nevím, jak se jmenuje. Tady to ani nikde není. Ono to nemá takový ty záložky, kde by se to měli ukázat. Takže teď si úplně nespomenu, jak se jmenuje jakoby další, ne že úplně další díl, ale další knížka od tohohle autora. Každopádně mě recenze Uroda strašně jakoby zaujala, takže jsem si tuhle knížku přečíst chtěla. U nás v knihovně ji měli furt rozpůjčovanou, takže jsem si ji nepůjčila a teď ji měli v levných knihách za pár korun. Takže když jsem tam byla, tak jsem si ji koupila s dřím a když se mi třeba nebude líbit, tak ji pošlu dál. Má to krásný obálku a i úžasný ten hřbet. Tady i vidět, že to je jako květnička a počítám, že to je taková malá jako tuka, že ta obálka je modrá, jestli si to dobře pamatuju. Takže jsem moc, myslím, že Nenávist se to jmenuje, nebo tak nějak, teď fakt jako nevím. Každopádně na tohle se moc těším a myslím si, že to bude dobrý, zajímavý, napínavý čtení, kterýho se budu možná trošinku bát, ale to mi nevadí. Takže to je Závist. Pak jsem si koupila ještě Heroinový deníky, což jsou jakože vyloženě deníky nebo deníkový záznamy Nickyho Sixe, což je zpěvák jedný mojí, nebo člen skupiny jedný mojí oblíbený rockový skupiny Metallic Crew. Určitě si od nich něco puste, je to super. Já mám od nich doma celou jejich, jako celý nějaký životopis, který oni psali všichni dohromady. Tohle je vyloženě jenom o Nickovi, který měl spoustu problémů s drogama a tak. Ona vůbec ta kapela je strašně, jak bych to řekla, no, užívali si života svýho času a celá ta knížka je vlastně vyloženě o Nickovi. Má takový ty hladký voskovaný listy a je to udělané vlastně tak, že vždycky, jo, je to celý takhle jakoby drsně pojatý. Vždycky takhle vypadá začátek nějakých měsíce a pokračuje to dál jakoby těma zápiskama, takovýma psychokresbama. Jsou tam občas fotky. Tady je ještě třeba, ukážu ještě něco. Takhle vypadá třeba začátek dalšího měsíce a takhle celé je udělaná ta knížka, má nádhernou obálku, takhle vypadá zezadu. Já s ní měla kdysi půjčenou z knihovny, pak jsme ji s kamarádkou scháněli, protože ona hrozně dlouho jakoby nevycházela, ona ji pak sehnala na internetu. Já jsem si ji tenkrát nekupovala, protože jsem na ní neměla jakoby dost peněz, ale teďko, když ji měli v levných knihách asi za 20, za 30 korun, tak jsem si ji koupila a jsem hrozně ráda, že ji mám. I když už ji mám přečtenou, tak tohle je jakoby věc, kterou jsem doma mít chtěla. Už jenom proto, že tuhle kapelu mám ráda, navíc ta knížka je po grafické stránce úplně super a moc se těším. Myslím si, že si to třeba přečtu časem ještě jednou. Takže to jsou Heroinový deníky. Pak jsem si koupila knížku Faktor třetího člověka, což měly být nějaký zajímavý příběhy o lidech, kteří se dostali na pokraj vyčerpání a smrti a podařilo se jim přežít. Tuhle knížku jsem taky viděla u Roda v nějakém videu, vím, že si ji kupovala v levných knihách, takže já když jsem tam potom šla, tak jsem se po ní záměrně dívala. Našla jsem ji, když byla docela zastrčená a těším se, až si ji přečtu. Nevím, jestli si ji budu číst úplně teď, jakoby hned, ale určitě si ji hodlám přečíst. Určitě do konce jakoby kalendářního roku bych ji chtěla přečíst. Moc se na to těším, má to spoustu obálku a jsem moc
docela na to zvědavá, jak to bude. Doufám, že mě to bude bavit. Takže to je takto třetí člověka. A poslední knížkou z levných knih je Iflheim. Doufám, že to čtu dobře. Tohle vůbec nevím, o čem bude. Narazila jsem na to v levných knihách dost náhodou. Je to od mýho oblíbeného nakladatelství Triffid, od kterých já čtu, oni vydávají hodně jakoby sci-fi, fantasy a takovýhle věci. Mně se strašně líbila jakoby na první pohled ta obálka, to bylo fakt první, co mě jakoby praštilo do ksichtu, když to takhle řeknu. Takže jsem se na ní koukala, přečetla jsem si anotaci, zjistila jsem, že by se mi to mohlo líbit, myslím si, že to bude docela jakoby strašidelný, nebo určitě to nebude jakoby takový to, ne že, jo, když řeknu hezký čtení, tak to vyzní blbě, ale takový to, jo, že to budou nějak nechuťárny, očekávám, tady už někdo psal něco o nějakých vraždách, nebo o něčem s ďáblem, nebo takovýho něco, teď už si to přesně nepamatuju, teď to já to si nechci najít, ale to nemá. Je to teda paperback, ale má to úplně božskou tu obálku, která se mi hrozně líbí. Ta fakt jako vás zaujme, navíc od ní měli vyloženě takhle postavenou, takže to bylo fakt první, co mě tam praštilo do obličeje, když jsem tam vlezla. Tak jí měli za pár korun, takže jsem si říkala, že to zkusím, že by se mi to mohlo líbit. A fakt mě to, jo, tady něco, když padne anděl, povstane démon. A, tak to bude super. To mě bude bavit, to si myslím, že bude fakt fajn, protože jsem si to vzala, protože ta anotace je fakt super. Ona je dost, jakoby dlouhá. Tady je ještě nějaký úryvek, takže vám to jakoby číst nebudu. Ale myslím si, že to bude hodně dobrý. Na to se poslyším. Tak, to byly knížky z hlavných knih. A pak jsem nakupovala ještě na databázi knih a na facebookové stránce, jak jsou ty knihy prodám, koupím, vyměním a tak. Tak tam jsem taky dost nakupovala. A ještě jsem nakupovala u Lourdes, která na Facebooku zveřejňovala nějaký knížky, kterých se chtěla zbavit. Takže já jsem si od ní koupila knížku 100 000 království, která je taky od Arga. Už jsem říkala, no Argo hrozně ráda. Tohle je první díl z připravované trilogie, další díly ještě nevyšly. Mně se hrozně jakoby na první díl, když jsem tím jejím seznam nebo těma fotkama, který ona zveřejňovala, hrozně se mi líbila ta obálka. Takže jsem se, a i ten název mě docela zaujal, takže jsem se koukala na anotaci, to se mi zdála hrozně fajn. Takže jsem si řekla, že za těch pár korun, za kterých tu knížku prodávala, že si ji koupím. A mělo by to být taky nějaký fantasy a dost se těším na to, až si to přečtu. Ale nebudu to číst asi jakoby teď hned, počkám, až vyjdou ty další dva díly, který si určitě pořídím a přečtu si to až potom, až budu mít tu sérii kompletní. Takže já strašně nerada rozečítám nějakou sérii a když vím, že jako na další díly budu muset čekat třeba 2 roky, tak to pak jako zapomenu, o čem jsem četla a musím to číst znova. Takže spíš počkám, až tu sérii budu mít kompletní a začnu to číst až potom. A užiju si to, myslím si, mnohem víc a budu na to moc krásně jakoby navázat a přičíš to bědný dlouhý věc. Pak jsem si od jední paní pořídila Tak padne náš svět a životy, které jsme ztratili. Tuhle sérii já jsem si chtěla přečíst už docela dlouho, za boha jsem se nemohla dokopat k tomu, abych si ji třeba půjčila nebo tak. Vždycky, když jsem šla pro něco do knihovny s tím, že si tohle rozhodně půjčím, tak jsem si to nepůjčila a půjčila jsem si něco úplně jiného, co jsem vůbec třeba nechtěla. Takže teď to mám doma, docela se na to těším. Ještě má být třetí díl, takže asi na něj počkám, pořídím se a zase si to přečtu v celku. Když mě tohle to dost láká se přečíst už teď, protože všichni o tom mluví, všichni už to četli. Ale mě to jakoby nevadí, já si to přečtu, až na to dostanu chuť, mám to doma, je tady ta možnost si to přečíst, kdy budu chtít. Teď mám knížek, který chci přečíst strašně moc, takže tady to taky jakoby odsunu na chvíli na vedlejší kolej a pustím se do toho fakt až asi jakoby časem, až budu mít třetí díl, nebo až se vydání třetího dílu bude blížit.
ale teď určitě to nebude jako by taky, to určitě nebudu číst teď hned, protože pak je to takový jako. Nevím, kde má být třetí díl, snažila jsem se to dohledat, nenašla jsem to, ale i kdybych na to měla, nevím, rok, dva ještě počkat, tak mi to až zase tak jako by nevadí. Není to nic, já si to chci přečíst, jsem ráda, že to mám doma, myslím, že se mi to bude líbit, ale není to taková, tak nejsou takový ty knížky, které mi přijdou pod ruku a já je začnu číst už jako, už když je rozbalím. To jako ne. Takže to je tohle. Pak jsem si koupila Egypťana Sinuheta, za což jsem strašně moc ráda, protože tuhle knížku já jsem četla někdy v prváku na střední. Hrozně moc se mi to líbilo, ten příběh je absolutně dokonalej a chtěla jsem mít Egypťana Sinuheta doma, takže jsem ráda, že jsem ho pořídila i za dost rozumnou cenu, navíc v tady tom hrozně krásném vydání. A myslím si, že časem si to přečtu ještě jednou, až na to dostanu chuť, až na to bude ta správná atmosféra. Ono je to dost tlustý, takže to nebudu číst určitě teď hned, protože nebudu jako číst knížku, kterou už jsem jednou četla, ale myslím si, že až přijde chuť na to si Egypťana znovu přečíst, tak mám tu možnost, že se ho můžu přečíst hned a nebudu muset do něj letět do knihovny a tak. Takže jsem moc ráda, že ji mám doma. A poslední koupenou knížkou, která je úplně nejlepší ze všeho, nejlepší ze všeho, je a další díl Temný věže, tentokrát od Skaly, což je pátý díl. A já tuhle knížku miluju, tu sérii miluju, chápete to, jo, je úplně nejlepší, boží, dokonalá, obálky jsou super a vůbec. A už mi chybí jenom šestý a sedmý díl. Takže tak, tohle je nejlepší koupená knížka za celý červen. Jo, chápete to? Už mám skoro kompletní, až to budu mít úplně celý, tak si to přečtu celý znova, a až to dočtu, tak to budu číst zase znova, a až to zase celý přečtu, tak to budu číst ještě jednou. Tak, hotovo. To je všechno, co chci k tomuhle říct, protože k tomu se stejně nic říct nedá. Je to skvělý, úžasná výhle, jo. Krásná, hele. Nejkrásnější. Nejkrásnější. Tady je temná věž. A tady jsou růže, které jsou důležitý. Tak. Hotovo. To ještě není všechno, ještě mám pak dvě knížky. A to jednu, kterou jsem vyhrála u Lourdes na blogu, která dávala takovou mini soutěž, že dala dohromady knížky, které ještě nepřečetla. A mělo se hádat, kolik dávají dohromady stránek. Já jsem byla nejblíž tomu typu. Fá, byla jsem nejblíž. Takže s knížkou 100 000 království přišlo ještě tohle. Nevím, jestli mě to bude bavit a na to se nevypadá vůbec zle. Tak uvidíme. Vyhrála jsem knížku po dlouhý době. Takže tak, nevím, co bych k ní říkala. A na to, co nevypadá vůbec zle. A jde co, a rozhodně se mi líbí ta lepka v tom očku. Tady. Tady tohle. Super. Tohle. Tady to. Takže tak. Budu to číst. Nevím kdy. Ale určitě to budu číst. A vůbec, to píšu, kterou jsem vyhrála, takže jsem to přečtu. A pak je to úplně ještě jedna knížka, která je hrozně prďácká. A to, že jsem od jednoho známého, který byl v Řecku, dostala knížku v řečtině. A Odysseu v řečtině. Koukej, jo, knížka v řečtině. A ještě ke všemu dýmovaná. Takže si moc nepočtu, ale mám to doma. Je to krásný vydání z nějakého roku 1908. Jo, to je jediný, co z toho vyčtu. To jsem tady někde přečetla jako dat nějaký letopočet 1908, takže předpokládám, že to bude datum vydání. Ještě je to s obrázkama, ale teď žádný nemůžu najít. Ale jsou tam obrázky. Počkej, jasně, tady jsou obrázky. Ale
tady se dějí nějaký pánové. Jo, mám prostě knížku řečtiny. To je jaký obrázek? Knížka v řečtině. Je to hrozná prča. Úžasnou odysou řečtině zboží. Zlatou, stříbrnou, obálkou. Vypadá to, že je to černý, není to černý, je to temně modrý. A je krásná. Mám knížku řečtině, i když řecky neumím. Ale to nevá. Dám si to mezi svoje skvosty. Tamhle, tam mám skříň. A tam mám svoje skvosty, mám tam kompletního Shakespearea od pana Hilskýho a všechny díly Tisíce a jedné noci. V takovém krásným, hezkým vydání se zlatýma ořízkama a vůbec. Tak to si dám k tomu, protože je to skvost a bude se to tam hodit i tou volátou. Má to dokonce i záložku. A jo, to je prostě knížka řečtině, kterou si v životě nepřečtu. Ale vím, o čem to je. A Odysseum se chci přečíst, takže si učit v češtině. A je tam krásná lodička. A protože mi začíná hrabat jako poslední dobou strašně často, tak se s váma rozloučím, protože nemusíte vidět, jaký velký šílenec jsem. Takže se mějte krásně, já mám večerné odpoledne, napíšu nějaký článek a zítra bude ještě jedno video, který půjčím Kubíčkovi, který si ho vyžádal na přání. Takže Kubíčku, je třeba video na tvý přání a vůbec čau. Jdu snídat, protože jsem ještě nesnídala. Jo, jdu snídat, protože já nesnídala a to je skoro 8:30, takže já si jdu dělat snídaní a jdu se dívat na meč. Tak, čau.